Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Dneska vám ukážu, jak si tvořím moje oblíbené vlny. Určitě vás neminulo to, že na Instagramu některé holky nosí prostě vlny, které do sebe nezapadnou. Takový ty vlny, které vám vytvoří tu jednu vlnu najednou, že jo? Že mají ten jeden tvar, ale jsou tak jako lehce, jako rozlítaný, nezapadají úplně do sebe. A to se mi vždycky strašně líbilo, ale nikdy jsem nevěděla, jak na to. Až do loňského léta. Loni, když jsem si nechala poprvé takhle ustřihnout vlasy po strašně dlouhé době, de facto jsem se vlastně zbavila nějakých 40 centiáků vlasu, tak mě Tereska Vlasáková mi ukázala, jak na takové vlny a dneska vám ukážu já, jak teda na to. Jako první si rozdělíme vlasy. Já si je dělím na třetiny, protože ty vlasy mám hodně hustý, což já si vůbec nestěžuju. Má to své oběti samozřejmě. Vlasy si pořádně rozčešu. K navlnění můžete použít buď to úzkou žehličku na vlasy, anebo kulmu. Já používám tuhle tu elkovou kulmu, kterou mám už asi rok a půl a nemůžu si ji vynachválit, práce s ní je velmi snadná. Vlny jsou krásný, jsou lesklý a dlouho vydrží. Tahle ta kulma má zabudovaný takový jakoby větráček, který vlastně na vlasy fouká studený vzduch a právě to studený pomůže ty vlasy zafixovat, takže pak nemusíte používat třeba nějaký stylingový přípravky. Samozřejmě pokud máte hodně těžký vlasy, tak třeba sem tam něco stříknout, jo. Ale já jsem to vlastně testovala, jsem měla vlasy fakt po zadek a tím pádem jsou ty vlasy těžký, že nebyly vůbec prostříhaný, jsou těžký, takže ty vlasy jako ty vlny tam nevydrží moc dlouho. Vyzkoušela jsem to a byla to pecka. Mě hrozně baví, jak mi to tady ukazuje, na jaký už je to teplotě. Já si to dávám na to nejvyšší, ale nebojte, mám ve vlasech ochranu proti teplu. Já totiž používám produkty od Framézy, který mají už v sobě automaticky vlastně tu tepelnou ochranu, bez který já prostě si nedovedu představit, že bych si upravovala vlasy. Doporučuji nenechávat kolmu vodorovně, ale nechávat jí kolmo. Už jsem si zkusila obě varianty, že po dlouhé době jsem právě si tady ty vlny dělala a držela jsem asi tu kolmo takhle, což bylo špatně, měla jsem úplně jiný vlny, než jsem chtěla. A teď jedna, dva. A teď si všimněte, že vlastně jsem nenamotala celý ten pramen, mám ho omotaný tak v prostředku, a nechávám si tady jeden kus dlouhý, rovný, nenamotaný. A to je právě schválně. Tenhle ten pramen se natáčela směrem ven. A teď přijde to, co vlastně je strašně důležitý u tohle účesu. Střídat směry těch vln. Čili poprvé jsem vlastně měla kulmu nahoře a pramen dole. Teď dám kulmu dolů, pramen nahoru a otočím to směrem dovnitř. A takhle to po celou dobu budu střídat a samozřejmě budu si tady nechávat takový 2-3 centiáky volný, případně to pak přelíznu žehličkou. Výhoda této elkové kulmy je to, že u klasické kulmy bych měla ruku tady nahoře, ale u této teda nemám, je to v pohodě, takže mě nebudou hned tak bolet ruce. Si vždycky musím říct nahlas, kam jsem točila tu kulmu, ten pramen, že to bylo ven a teď dovnitř. Doporučuji tu první řadu vlastně těch vlasů, tu první třetinu, tak začínat tak, že budete vytáčet ten pramen ven. Tu druhou třetinu to budete pak točit dovnitř. A tu poslední, která bude vlastně vidět, bude u obličeje, tak zase směrem ven. Tady je to hrozný, tady tu část vzadu nesnáším, u té první třetiny vlastně nesnáším, tam jsou ty vlastně nejkratší. Tak to je vždycky hrozná piplačka, ale strašná, nahmátnout to tam, že tam nevidím, že jo? A vždycky se popálím, vždycky. Tohle bylo první spálení, to jsme nezůstali. Když ty vlasy natočíte, nechte to tak, nechte je takhle vychladnout. Nepročesávejte, nestříkejte na ně lak na vlasy, ne, nechte to tak. A snažte se, aby ty prameny byly tak trošičku roztáhlejší, aby nebyly úplně jako takhle nacuclí na sobě, jo. Vždycky můžete pomoct ten pramen ještě jako stočit, když to sundáte, tak ještě šup, jo, takhle to stočit, on vychladne v tady tom tvaru a pak vám bude krásně držet. Tak, hotový vlny si spojím do culíku, vůbec nevadí, že se to zmáčkne. Finální účes bude nedbalej, takže když to bude dole trošku zmáčknutý, jak se vůbec nic neděje. Tak druhá třetina. Teďko tu druhou část vlasů začnu natáčet směrem dovnitř na začátku
A tak budu pokračovat dál. Takže kulmu dolů. A teď už jenom ta poslední část. Konečně. Ta prostřední část je pro mě vždycky tak jako na psychiku nejhorší, protože vím, že ještě furt tam toho je dost a zvlášť tady vzadu s tím mám vždycky problém. Ostříhat si vlasy, nejlepší rozhodnutí v mém životě. Co se týče vizáže. Jedno z nejlepších. Protože to je tak skvělý, ale aby byla upřímná, tak začínám zvažovat, že si nechám vlasy zase narůst. Ale tentokrát bych jim dala nějaký šmercovnější střih, protože posledně, jak jsem ty vlasy chtěla darovat, tak jsem neměla žádný sestřih, že jo, měla jsem to všechno stejně dlouhý. Takže tentokrát bych si asi ty vlasy nechala nějak sestříhat, prostříhat, aby to bylo takový ovzdušněný a abych s tím mohla něco tvořit jako jednoduše. A zatím je to takový jako, že. Uvidíme, jo, protože všechno samozřejmě záleží na náladě, ale teďko zvažuju, že to ještě trošičku zkrátím, že to zkrátím asi sem ještě, no, a pak bych to třeba nechala narůst. A jak jsem říkala, tak tady u obličeje ten první pramen budeme točit směrem ven. Jo, to mám hotovo, rozpustím, super, to bylo něco, musela cvičila trošičku. Tak a teď pomocí prstů začnu rozplejtat takhle ty, ty vlny. No, měla jsem ty vlny dělat trošičku níž, ne tady, ale začít tady. No, dobře, to příště. Lak na vlasy samozřejmě. Protože to chci mít nedbalý. Mám trošičku afro. Nevadí. Je zvláštní, že pokaždý, když tady ty vlny dělám, tak mi vyjdou jinak. I když dělám vlastně furt to samý, tak mi vyjdou jinak. Včera jsem je vlastně dělala a byly měkčí. Pozitivum těch vln je to, že vlastně, když se ráno zbudíte, tak prostě furt je to skvělý. Stačí třeba jenom si trošičku namočit prsty, promačkat ty vlasy a máte to a je to naprosto skvělý. Tak já takhle hodím jednu tu část na druhou stranu. Když si posunete tu pěšinku víc na jednu stranu, tak si na té straně takhle můžete připnout, dát si vlasy za uši. A tady to víc jako nahodit, že jo? Dělá vám to takovou tu trendy vlnu tady. Tohle to strašně miluju. Tohle to úplně miluju na tom Mikádu, že prostě udělám vlny, hodím to takhle za ucho. Paráda. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že vás bavilo. Mějte se moc krásně a budu se na vás těšit zase příště. Čau.